Pardubice! Tak kde jste? Já už jsem skoro na místě. Pardubice! Tak já už jsem hodinu v autě, ale bohužel půl hodiny stojím v koloně, jelikož se zde stala dopravní nehoda, takže si tu asi ještě chvíli počkám. Hasiči úplně uzavřeli silnici, ale před chvilkou odjela sanitka, tak doufám, že už to za chvíli pustí a že cesta bude bez problémů. A doufám, že mi nezaberete všechny dobrý místa, abych aspoň nějaký tlouště chytil. Takže zatím se mějte a čau. Čau, Bukvice. Tak my stáváme a za chvíli razíme. Tak si vyber místo, ať aspoň chytneš toho násaďáka. Čus. Vy jste teda brzdy. Tak dělejte, bude to na body. Tak ať nemám velký náskok. Čus. Doufám, že nebude zima. Mám teplej spacák a ještě teplej převoz, tak se na to vydržím. Co pa se ti to stalo ve dno? To je podle, že si pruty a Martin mě hned zamotá. To bylo na schvál určitě. Tak to vyndej, ne? To kdyby šlo. Ty nebudeš chytat dneska? Já to nahodím až večer a do 10 mám rybu. Takhle. No kámo. Vůbec ne. Nevím, jak to tam prostě je. A je to. Ještě jednou, kámo. Ne. Co vás se stalo? Ještě rychle jsem vám větem. Já to musím přehodit.
poslední kontrola prutu. Slunce už nám zapadlo, na dnešek hlásí minus 8, takže to bude velká zábava. My s Vencou už jsme tady na místě, už máme nahozeno, zítra ráno za náma dorazí ještě i Pavel. Pak si zalosujeme o místa, dneska jsme to jenom tak každý hodili někam a od zítra nám to začíná. Suverénně to nehoří. Ty vole, bukne ti bivaka. Tak to zapal, ne? Jo, kdyby to šlo. Hře je to parádně. Tak aby si tam do rána nechcít. Ráno si tě přijdu natočit, jak pěkně spinkáš hlubokým spánkem. Mě zbudí příposle. No, ten už, myslím si, že si tohle si necháš zaplít, tak už tě nezbudí vůbec nic. Tram tadadá! A první mojí rybou v roce 2020 je... Cejn! Ale to vůbec nevadí. Je to naše první ryba. Takže... se cení. No nic, ve spacáku bylo líp, takže tam jdu rychle zpátky. Je 10.30 a já jsem právě přišel po papíry. Trošku jsem zaspal, takže pruty zůstaly ve vodě, chytá se do 10. Venca to stáhnul, naštěstí. Pavel tady nebyl, naštěstí. Takže zítra pokračujeme natáčení, ale už beze mě. Já budu tady poletovat jenom s kamerou a budeme se snažit tenhle díl, takový zimní winter speciál, dotáhnout do konce. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu s názvem Carp Show. Je čtvrtek ráno a jak už asi víte, jsem bohužel bez papíru. Naštěstí Venca i Pavel budou chytat dál. A hlavně proto, protože rybářská stráž při odebírání povolenky si nezapomněla do nás trošku rejpnout, nebo trošku víc, že si nepřejou, aby jsme tady někde natáčeli a že dokud budeme natáčet, tak pořád budou častý kontroly u nás. O to víc máme chuť pokračovat, takže to tady dotáhneme do konce, dochytáme a doufám, že se nám bude dařit. Takže nám držte palce a my jdem na to!
9 hodin, jdeme krmit. Ty vole. Včera jsme si tady odmočili banánku od Water od Imperiálu. Voda má tak 2 stupně a koukněte, jak krásně se ta kulička rozpadá, jak krásně pracuje, takže za mě do téhle studené vody určitě jasná volba. Tohle je připravené PVAčko a teď to jdeme nahodit. S těma rukavicema to poznáš, jo? To mi není zima na ruce. U mě taky ne, jo. Si strkím do kapes. Víš to? A to zabere. Cej? Ne. Tloušť. Cej nechytáš ty, já ne. Cej nechytal Martin. Já čekám na kapra. Když chceš kapra, musíš se dát ke ploušům. Já si tam dám radši mega kryl. Co, není to tvoje olovo, to jsi ztratil včera? Jo, to mi včera ulítlo, když mi prostě závěska. Tady jsi v Ústeckým kraji, ale tady se krade. Nic jiného bych od tebe nečekl. Ale netrfil se Jánovi, tev. Tak, svůj levej prut mám hozený směrem do řeky, ke korytu. Kde je větší hloubka, teďka pravý prut hodím tady do slepýho ramene, kde je menší hloubka, je tam víc bláta, jsou tam kořeny leknínu. Mám tam panáčka, 16 mm kuličku s 10 plovkou, trošku jsem si nakrmil, dám to kousek od břehu, tak snad to vyjede. Zatímco kluci mají spoustu práce kolem prutů, já mám teď trošku víc času.
Ukážu vám návazec, který mě provází vždycky při zimních výpravách. Nehledejte tam nic složitýho. Za mě je podle mě nejdůležitější být, aby byl ten návazec co nejjednodušší a co nejméně vidět. Takže budete potřebovat 15 liberní flowcarbon, 8 háčky, v tomhle případě beatpointy od Rich Monkey. Hrozně oblíbený háčky u mě, používám je celý rok. Je tam super, že ten hrot háčku je mírně zakřivený dovnitř, takže i tady na Labi vydrží strašně dlouho ostrý. To je vlastně všechno. Není tam nic složitýho, montáž bude takzvaně na panáčka. Takže na konci si uděláme očko na Boilies. Máme multitool, utáhneme. Přebytečný kousek odstříhneme. Tak. Důležitá věc teď, nedávejte těch omotů moc. Protože pokud jich tam nasázíte moc vysoko na ten háček, hrozí potom narovnání háčku. Je to častá diskuze. Já osobně si myslím, že největší problém je tady v tom. Takže zkrátím. Protáhnu zevnitř, zvenku, dovnitř. Utáhnu. Jo, takže mám tady asi tak 5 omotů, víc nedávejte určitě. Hlavně je to malý háček, takže to postačí. Tak. Máme antitangle. Protáhneme. Tak. Co se týče dílky návazce, na Labi používám kolem 30 cm. To je taková ideální dílka. Nedělám ani kratší, ani delší. Jsou tady velký kameny, kam většinou ten návazec může zapadnout, tak aby byla aspoň nějaká šance. Takže návazec je hotový. Mám si flovku. Důležitá věc nakonec, jak vidíte, tak ten fluorocarbon je takhle krásně zkroucený. Určitě není dobrý ho takhle prezentovat ve vodě, protože takhle jak je, tak takhle zůstane. Teď si postavím vodu, dám si ji ohřát a ten návod si krásně narovnám. Takže vám budu držet palce, ať s tímhle návodcem v zimním období uděláte svého vytouženého kapra. Chalopko, ke mně! No pomeň! Bencovi zády! Neválej se mi po autě, nebo tě zabiju. Jak jsem jde s tou kolou, ne? Čihle vás nesklam. Kdo taky doufám? Žádná nebude. Nejste sám, kdo chce vyhrát válku. Trochu se nám narušil. Vypadni do bivaku zpátky. Koukáme na film, nemůžem. Koukáme na film, že nemáme čas. Dobře. Dodáme vše o měsíc později. Rád s vámi obchoduji. Pavle, nechci si sundat bundu, je tady hrozný horko. Já mu nezávidím tu zimu. On si myslí, že bude dovnitř, že jo? Vypadni do bivaku. Tady už není místo. Pacha jo, 30 tisíc tady vyšší. Už se jsme probrali, už se do toho strčil. Dobře to pořádně řešu, počkej. Dvakrát to píplo a pak už ani při poslech nestíhal. Nakouřil. Tím patrný nejdříve.
je tady? Co mu jeblo? Viděl světlo, vej? Neměl by náhodou hibernovat, tyjo? Hibernující venda. To já už jsem hibernoval od rána. Mě už byla taková zima. Bylo to nějaký naštudovaný. Krásu. To je z těch hyperrealistických koulí. To z toho banánu. Tak když jdeš cvičit, jak si taky dáš banán. Ne, blbý, jak je to tady mělký úplně. Preč, no to je. Táni tu brzdu. Dělí tady divadlo pro lidi. Yes! Jo! Yes! Dostal! Yes! Yes! Paráda! Děkuji. Tak je to tady. Po dni a půl jsem se dočkal prvního záběru. Krásná jízda, kousek od břehu. A vzal si to tenhle krásný zimní kapr okolo 10 kilo. Paráda, mám radost. Luxusní souboj, na to, že je taková zima, tak bojoval fakt statečně. Dal mi pořádně zabrat. Megakryl, 16 mm. Plovečka, banánová. Krásně to maká v zimě. Začínám pomalu od těch nejmenších. Nějak se mu nechce. Na to, jak je zima, tak jsou pěkně divoký ty ryby. Takže já začínám od těch nejmenších. Teďka Venca uvidí, že když se naštu, tak to bude peklo. Tak toho fešáka pustíme, hned to tam nahodíme znova a uvidíme, co přijde. Je mi zima. Co to děláš? Další, jo. Já to tady učím. Jenom jsem ten prut, pustil jsem kapra, nahodil jsem do stejného místa. Ale řekni, jak to je, prostě, jak tam nemám pruty já, tak... tak je místo i pro ostatní.
No prostě jsem to tam hnedka šoupl, stejnou montáž, nic jsem neměnil, bez PVAčka. A druhý prut jsem vytáhl, že ho tam hodím taky blíž a ani jsem nestihl dát novou kuličku a už se zase rozjel. Pecka. Já jsem říkal, že to rozjedem. Ale ten bude menší, ten klapa hlavou. To už mi není ani zima. Protože je asi minus 6, tak je to pohoda. Máš něco na zubu? To je zbytky večeře. Taky nechutný. Tu další rybu. Přehodil jsem a po 5 minutách se mi to znovu rozjelo. Zabral tenhle krásný liseček. Tak uvidíme. Ještě máme necelý 4 hodiny do konce lovu. Nekecej! Nebuď měkej. Tak to tam vyšlám. Nebuď měkej. Dneska bych to nechal. Dneska nepřijdou. Tak. To důležitý máj. Já to vytahu včas. No díky, že jsi mě zbudil, kámo. Já nezaspávám. To bude pustý. Ten Vensa mě tady školí, ty brďo. Mega krill. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, zimní carp show je u konce. Užili jsme si to i přes to všechno příkoří, které se tady dělo, i když si za to vlastně můžu sám, tak jsme si to užili. Kluci zachránili celou situaci, nějaký ryby pochytali, je strašná kosa, my už to vzdáváme a utíkáme domů do tepla. Takže se mějte. A hlavně vám chci popřát do nového roku, ať se vám podaří splnit každý cíl, který si určíte, a hlavně hodně zdraví. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Čau. Tři, čtyři.
non-stop. Kapry chci chytat non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se rvát. Straži, nesmím skřížit krok. Papíry odevzdám hned na nový rok. Pro ně jsem pouhé kapří cvok. Pavel a Venda to zlabedulují. Ty dva se straže nebojí. A teď dál, už to neumíme. To je taky, vole. Kámo, by si to neměl hulit, to na těch rybách. To je to pivo, ty vole. To není pivo. To furt jíš pak. Jasně. Řeknu, já ti řeknu přesně, co to je. Jak se to tak dělám, prázdnej ty tvý. Nebo tam dávají jenom dvě bramburky do takového sváku. Dám ti to do boty. To můžeš. Hle, jsi nějak zelenou. Ty jo, mi spadla ruka. Ty vole, jsi měl v botě papriku, ona mě uhnila. Podívej. Podívej. To je síla jako. Půl desáté? No, hlídej to, hlídej to. Ve 22.00, ať to máš vytažený, protože ve 22.01 už tady stojí. Já ti to vytáhnu, klidně.